Legendární a velmi úspěšný streamer, extrémně kontroverzní osobnost a vysloužilý hráč kompetitivního Overwatche. Všechny tyto pozice zastává jedna osoba, XQC. Jeho klipy dnes najdete na každém rohu snad jakékoliv sociální sítě, která vás napadne. Vybudoval si kolem sebe personu, která je jednou z těch nejznámějších po celém širém internetu. V dnešním videu se podíváme na jeho kariéru a jak se dostal tam, kde je dnes. A taky si zodpovíme, co sakra to XQC znamená. Vítejte u příběhů a historie tvůrce XQC, tak pojďme na to. Začneme však po pořadě. Felix Longel se narodil 12. listopadu roku 1995 ve francouzsky mluvící části Kanady, Quebecu. Po dokončení střední se vrhnul na studium humanitárních věd, ze kterých však poté přešel na administrativu. Škola ho však omrzela a taky pouhý půl rok před státnicemi opustil. Neopustili ji jen tak, rozhodl se totiž streamovat League of Legends na Twitchi. Rok 2016 už klepal na dveře a společně i s ním zlom ve Felixově kariéře. Krom toho, že vychází dlouho očekávaný a zklamáními naplněný No Man's Sky, na scénu také přichází další významný titul, sdílen Blizzardu. Nejspíš již správně tušíte, že se jedná o multiplayerovou FPSku Overwatch. Se svými 5 společníky se postavíte druhému týmu o stejném počtu členů, a nebo ještě si to pořádně rozdáte. Overwatch původně nebyl vyvíjen speciálně pro e-sport, ale výváři si byli vědomi toho, že má na tomto poli jejich hra potenciál. Tento potenciál neviděli pouze vývojáři, ale i mnoho hráčů a investorů, kteří jsou v e-sportovém průmyslu jako doma. Netrvalo tedy dlouho a rozjela se profesionální kompetitivní scéna, na kterou se rychle přivalila vlna hráčů, včetně Felixe. Samozřejmě nenosí se, že se hraje pouze se svým jménem. I když například takový Adam Freiberg, přezývající si Freiberg, by vám mohl odporovat. Zvykem to ale rozhodně není. Felix se vymyslel vlastní nick, který vzniknul spojením pouhých 3 písmen. První tedy X, odkazující na Felixovo jméno. A QC zase pochází z jeho rodiště, Quebecu. Jehož zkratku právě tvoří písmena QC. XQC ho Overwatch velmi zaujal a začal ho tedy pravidelně streamovat. Poté zjistil, že jeho výkony nejsou vůbec k zahození a rozhodl se proto postoupit na vyšší úroveň. Své štěstí zkusil přímo na kompetitivní scéně. Jeho první dres nesl barvy týmu Dazit Gaming se sídlem poblíž jeho rodiště v kanadském Montrealu. XQC zastával v sestavě roli tanka, u které nakonec i setrval několik následujících let. Dazit nebyl žádným velkým týmem a na mezinárodním poli by asi sotva ustál. Avšak v regionu zaznamenával slušné úspěchy. Podařilo se jim vyhrát hned jeden z prvních turnajů v Overwatchi vůbec, DreamHack Montreal 2016. Dazit mu poté už začal být malý, a tak se vydal někam, kde by mohl rozšířit své obzory. Bohužel jeho první výběr se zrovna moc nevyplatil. Jednalo se o Denial Esports, ve kterém strávil pěkných pár měsíců. Avšak sestava byla později rozpuštěna a XQC prohlašuje, že organizace stále nezaplatila všechny jejich výsluhy a stále jim dluží 2900 dolarů. Hned poté se vydal do Arc 6, kde se ale nic moc zajímavého nedělo. V této době se ale začala rozvíjet také světová stránka Overwatchového e-sportu, ve kterém se utkávaly jednotlivé státy. XQC mu se povedlo dostat se do reprezentace své domoviny. A i když jejich první zápas dopadl tragicky, kdy prohráli 4-0 s USA, rychle začalo vypadat vše nadějněji. Na Overwatch World Cup 2017 se Kanaďanům povedlo ukořistit 2. místo. Ve finále bohužel podlehli e-sportovému gigantovi Jižní Koreji. Mezitím XQC získával zářezy i na standardní scéně. Postupu do týmu Dallas Fuel a v jeho barvách se mu podařilo zvítězit Overwatch League Inaugural Preseason. Jeho jméno se rychle ujalo v komunitě a brzy bylo skloňováno v souvislosti s jedním z nejlepších tanků na celé scéně. Bohužel poté ale přišel přešlap a ukázala se XQC jeho temná a toxická stránka. Během Overwatch ligy se Dallas Fuel utkali s Houston Outlaws. Dallas dostal pěkně vypráskáno 4-0 a domů se vraceli se staženým ocasem. Samotný XQC však v zápase nehrál, pouze ho sledoval. V rozhovoru s jedním z hráčů, Austinem Mumou Wilmotem, tento hráč využil hlášku Rolled and Smoked. Hlášku, pro kterou je znám právě XQC. Kanaděn se k této události následně vyjádřil na streamu a Mumu nepěkně zroustil. Navíc při jeho nadávání použil i homofobní narážku, kterou odkazoval k tomu, že Muma je gay. Muma shots fired. Okay. Do you want my real opinion about that? It sounds stupid, but it's my line and he's using it against me, but I didn't play any games today, so I love to be roasted and shit like that. I think it's fun, I think it's banter, but how can I do banter if I'm not even in the game? Like, come on, man, seriously, dude. Do you think it would have been okay if I won against Outlaws and I played and I tweeted Mendo saying, "Yo, Mendo, get noob!" While he was on the bench, dude, that's some zero IQ play right there, man. Okay, imagine that, right? You're playing your finals, right? Your finals of basketball, right? There's the two teams, right? They're on the field, right? And they're all like sweating out, you know, the timer ticks to zero, the dude's in the air. Boom! Dunks that shit! Runs up to the enemy bench of some dude that has like a broken arm, says, "Get
God. I smoke you, dude. No, you didn't smoke. Shut your fuck up. Go back there. He would like it, but. So many games ahead. Správci Overwatch League dali XQC-mu stopku na 4 zápasy. Následně se však ozval i jeho vlastní tým, Dallas Fuel, a ten mu udělal tvrdší trest. Zakázal mu hrát v celé první stage turnaje, což nakonec vyústilo v celý měsíc neaktivity. XQC se následně veřejně omluvil a dokonce začal přímo i za Mumou a Houston Outlaws, se kterými přímo mluvil a ukázal jim, že lituje svých činů. Avšak když se mu začalo zrovna dařit, tak přišel další ban. A nedostal ho sám, ale společně s dalšími třemi hráči. Během velkého streamu Overwatch League XQC do chatu na Twitchi spamoval tryhard emote a číslo 7 za to, což je obrázek vysmátého pána tmavší pleti. Bohužel pro Kanaďana, moderátorem celé show byl právě černoch a organizátoři ligy si to vyložili tak, že XQC útočil právě na něj, i když se s ním ve skutečnosti dobře znal a celý incident byl jeden velký omyl. Tryhard 7 se totiž často používá pro pozdrav nebo jakýsi salut, který divák píše na přivítanou. Obdržel tedy další stopku na 4 zápasy a k tomu pokutu $4,000. Dallas Fuel opět přišel s vlastním trestem a tentokrát daleko tvrdším, než byl ten předchozí. Byl propuštěn z týmu. Už v této době měl však XQC zálibu ve streamování. Diváku během té doby nabral také o dost více, a tak se rozhodnul se do něj pustit naplno. A jeho kanál raketově zkvétal. Jeho ikonické rage a potrhlo osobnost si oblíbili tisíce lidí. Cesta dnes snad nejúspěšnějšího streamera na planetě začala právě u Overwatche. Jehož lásku k němu i po nepříjemných událostech přetrvala. XQC však na kompetitivní Overwatch úplně nezanevřel, jelikož stále jste ho sem tam mohli vidět na mezinárodních turnajích, kde reprezentoval zemi Javorového listu. Avšak to by nebyl on, kdyby zde zase něco nevyvedl. Tentokrát si od Blizzardu vysloužil 15-denní ban a to za vytrvalé urážení jeho spoluhráčů. XQC je proslulý svými toxickými a agresivními výroky v chatu, proto ani není čemu se divit, že se do této situace dostal. Na svém Twitteru se vyjádřil následovně. Nikdy nebylo mým cílem někoho šikanovat nebo používat in-game chat k urážkám. Baví mě ostatní škádlit a 100% času, kdy něco takového dělám, vím, že druhá strana hraje se mnou a nebude uražena. Pokud jsem někdy napsal něco, co vás doopravdy ranilo, tak se omlouvám, polepším se. S mnoha škrelupy na Overwatch scéně s ní na dobro skončil. A tak Overwatch přišel o jednoho z nejvíce slibných tanků, co kdy mohla vidět. Na druhou stranu však také nechala jít výtržníka, který způsobil už několik nepěkných problémů. A tak se jeho primárním živobytím stalo streamování a tomu nadmíru šlo. Z Overwatche se přesunul i k jiným hrám, a také například kreditu či kreacím, které se staly šíleně oblíbenými. Brzy se seznámil se zbytkem komunity a tak se na jeho streamech objevovaly i ty největší jména Twitch scény. XQC byl schopen všeho, hrát na streamu OSU, sledovat Reddit posty od svých fanoušků, pořádat streamy z reálného života, vysílat své spaní nebo dokonce nechat své diváky, aby rozhodovali o tom, co se bude obědvat na streamu. A to po celou jeho dobu. Když toto zkombinujete s jeho výbušností, mlácení do klávesnice a házením věcí, tak dost možná pochopíte, co je na tom tak poutavého. I když jsou jeho reakce často balancující na hraně, stále si získává na svou stranu více a více diváků. Na začátku minulého roku už průměrný počet jeho diváků činil nějakých 20 000, což je obdivuhodné číslo. Dnes ale již na jeho streamech můžeme nalézt v průměru okolo 67 tisíc diváků, což je opravdu neuvěřitelné číslo. Ale ani jeho streamy se nevyhnuly kontroverzním situacím, které se na XQC ho jenom lepí. První přišel v půlce roku 2019, kdy Kanaďan obdržel 72-hodinový ban za to, že vysílal na svém kanále část filmu pro dospělé. Neslo název Safe for Work a slovíčko na P. A ty nejhorší části v něm byly vždy nějakým způsobem vtipně scenzurovány. Avšak to u pohlavářů Twitche neprošlo. Hned druhý ban si odnesl kvůli podobnému prohřešku. Na streamu se mu totiž objevila nahážena. Těsně po tomto banu se koronavirus pořádně rozjel a mnohým to učinilo nepříjemné komplikace v práci. XQC mu však ne. Právě v tento moment totiž zažil obrovský nárůst diváků. V dubnu 2020 už ho tedy průměrně sledovalo skoro 60 000 lidí denně. O dva měsíce později mu jeho nadšení zkazil další ban. Jeho vyjádření na Twitteru vysvětluje vše poměrně jasně. Byl jsem zabanován na 24 hodin. Omylem jsem asi na sekundu ukázal soloužící gorily. Není tady nic k vidění. Pokračujte dál. Užívejte si dnešek. Následně dodal. Jsem trochu zmaten, když vezmu v potaz nátru videa, jeho délku a to, jestli způsobilo nějaké znepokojení či škody. Nikdo tím nic nenaznačoval. Dokonce se jednalo o meme formát. Nebudu se spouzet, TOS je v ohledu zvířat velmi mlhavý. Kdo ví. Na konci minulého roku se dočkal prozatím posledního. A to kvůli stream snipování ve Fall Guys. Na známém turnaji Twitch Rivals, kde se utkávají největší hvězdy této platformy, totiž XQC využil této nekalé praktiky, aby vyřadil.
vyřadil tým skládající se z Doktora Lupa, Shrouda a Tylera Van. I když jeho tým ve finále nic nevyhrál, stále se jednalo o porušení podmínek a jeho kanál byl dočasně suspendován. Van za takovouto hloupost sice zamrzí, ale nejde o nic strašného. Božel exkusí se musel potýkat s daleko horšími problémy. Pravidelně ho totiž nějací rádoby šprýmaři nahlašovali na policii a tvrdili jim, že ve svém domě provozuje nelegální aktivity. Policie poté vždy poslala k exkusímu svatým, který k němu dorazil během streamu a vtipáci z toho měli obrovskou legraci. Jednou k němu například vtrhli domů a údajně si mysleli, že exkusí je někdo, kdo užívá nelegální látky. Ten je však nakonec naštěstí přesvědčil o omylu. Své tradeů však začalo být v poslední době nějak moc, a to hned v několika jeho bytech, tedy v několika bytech, které si pronajímal. A tak se exkusí teprve před pár dny musel přestěhovat z texaského Glendaleu zpátky na sever do své domoviny. XQC si dosud prošel velmi kontroverzní kariérou. Z profesionálního hráče a jednou z nejlepších tanků Overwatche přišel na Twitch streamera a lidé ho milují. Jeho kanál roste každým dnem a kontroverze mu spíše pomáhají než škodí. Však víte, jak se to říká. I špatná reklama je reklama. Dnes je největším streamerem na světě. Jak si povede dál, to ukáže už jen čas. Každopádně toto byl jeho příběh. Jaká informace z videa vás nejvíce zaujala? Napište nám ji prosím dolů do komentářů. A pokud se vám video líbilo, budeme nesmírně rádi za každý jeden like a komentář. Nejvíce však pomůžete tím, když video pošlete někomu, kdo také exkluzí ho sleduje, například z vašich kamarádů. Každopádně to by bylo pro dnešek vše. Nová videa vychází každé úterý, čtvrtek, neděle. Mějte se a zatím. Ahoj.